Říkají tomu znásilnění Nankingu. Masakr je něco jiného než válka. Často je doprovázen sadismem. V roce 1937 Japonci dobili tehdejší hlavní město Číny. Byly zabity 10 000 civilistů a válečných zajatců. Tisíce žen byly znásilněny. Chci jen spravedlnost. Jsem šok. Byl to začátek událostí, které vešly do dějin jako masakr v Nankingu. Ale stejně tak se najdou ti, kteří tyto události popírají. Jakožto mezinárodní společenství víme, že se tyto události staly. Historii nesmíme zapomenout. Ozvěny Nankingu v úterý ve 20 hodin na CS History.